No, klasika. Konec. Ani fotku neudělám. Úplně. To je for. Já jsem to tušila. Tam tam lezeš si. Zabiješ. Slona. Zběh bokem. Já chci být taky v kameře. Počkej, na nás nehodí písek. Kde je? Mám všechny čtyři zadnice. Dobrou paměť, že? Lepší než je. Kde je Čamprlína? Džouře. Jo.
Máš asi.